Tak, je tady pan Odvárka, jste zdravej. No a protože teďko znáte to, byl covid, tak se říkalo hlavně starý, pořád byli se starýma problémy, umírají, mají, jsou nakažený a tak dále. Jsem si říkal, já vám ukážu, jak je to se starýma, našel jsem tohle video. Jemu je 94, je 91 a jede. Jde to. Jediné, co mě napadlo, že ten věk není ověřený, možná je mu 58, to je jedno. Na to se podíváme příště. Tak, to by bylo všechno.